Hele, nemůžeme ti věřit. Promiň. Kdo jste? Já jsem Erik. Já jsem Chris. Kdo jsi ty? Já jsem Felix, hledám svého kamaráda Mikea. Je mrtvej. Zemřel při bouračce. Mohl bych se k vám přidat? Jasné, kamo. Koukám, že to není čtyřzbeřák. Ve sprejovým areálu vždycky mývaj nějaký nářadí i na opravení. Hele, Eriku, už je to opravený? Jo, už to je opravené. Mohli bychom se stavit ke mně domů, ale je to daleko a nevím, jestli máme dostatek paliva. To nevadí, zkusíme to. Tak jo, jsme tady. To je ono? Ano. Je to dvoupatrový barák, nic moc, ale... By mě teďka zajímalo, co dělá moje micka. Máš kočku? Tak já vezmu něco sliničky. Tak tady se na chvíli zakempíme, jo. Hoši, měli bychom se jet podívat do jiného města. Ano, to bychom měli. OK, pojedeme, ale napřed si musíme sehnat nějaké auto, benzín a zbraně. To nebude problém, můžeme se stavit do vojenského skladiště kousek od letiště Los Santos. Dobře, pojedeme tam. OK. Tak tady to je. A jak se tam dostaneme? Přelezeme prot. Aha, dobře. Slyšíš to taky? Co to je za zvuky? To jsou zombi! Střílejte! Je jich víc, rychle do auta. Tady to už přestává být bezpečné. A co budeme dělat? Odjedeme. Cože? Ne, musíme najít zbytek našich přátel a ta... Zbytek? Všichni jsou mrtví. A my máme štěstí, že žijeme. Tady už končí veškerá sranda. Jestli se neuklidíme na venkov, kde ta nákaza není tak rozšířena, bude po nás. Souhlasím. Dobře, hele, zbalíme si všechny věci, zbraně, jídlo, všechno. OK, tak jdem na to. Kdy už tam budeme? Ještě asi hodinka cesty, Eriko? Ano? Doufám, že jsi vzal všechno jídlo. Jo, měl. Hele, co to tam chrupe? No... Ty jsi vzal ty chrupky? To jsou moje oblíbené. Promiň. Tak se nehádejte. No. Měli bychom se někde ubytovat. Jo, na farmě by bylo nejlíp. Tak zajedeme tam, ale prvně mrkneme na nějaké zbraně, jídlo, všechno. Dobře. OK, jdeme.